Lidský mozek se po dlouhé miliony let rozvíjel, rozšiřoval, zvětšoval, vylepšoval, až jsme došli do bodu, kde jsme prakticky dnes naše společnost, my lidé, ale pod nátlakem dnešní společnosti a síly patriarchátu, tedy řízení muži, vytvořil novou dysfunkci, nový defekt, protože mozky některých lidí už nezvládly to nátlak a všechno to okolo. A tak vznikl feminismus. Přesně moderní feminismus. Co tím chci říct? Čau, lidi, já jsem Darkrai a jsou tady další sračky ze světa, takže se posaďte a povíme si zase něco o hovnech, které se kolem nás dějí, ať jste tak trošku v obraze, ať vás malinko potrápím a ať sám sobě ulevím, protože moc všichni dobře víte, jak rád mluvím. Téma, které dneska budeme rozebírat, asi hromadu lidí nezajímá nebo jim přijde ne tak extra zajímavé, nebo se v něm moc neorientují. Já sám nejsem nějaký expert, ale strašně mě baví tohleto téma vnímat a mluvit o něm. A bude se to týkat právě politiky. Vím, že asi nejste všichni úplně fanoušky politiky. Někteří máte z politiky prdel, někteří právě se bavíte jenom tím, co se tam děje, a jinak vás politika vůbec nezajímá. A vím, že hromada z vás, kteří mě sledujete, nejste asi úplně starší, takže se vás politika prakticky ještě netýká. Ale podle YouTubeu víc než 50% lidí, co mě sledují, jsou starší 18 let. Takže si říkám, zajímat by vás to mohlo? A nebo kecáte a dali jste si falešné věky? No, co vlastně jde s tím, jak se blíží? volby a všichni s nimi zase otravují, všichni to začínají hrotit, přišel jsem na pár věcí, které se opět rozebírají v naší milé České republice, kdy jsme bojovali za svoji svobodu dřív, naši předkové bojovali za komunismu, za nacismu a tak dál. A ty vole, teď si připadám jako nějaký děda, který <laughs> vypráví svým vnoučatům a za našich mladých let. Ale ne, Myslím tím, máme se tady dobře. Máme krásnou republiku, naše země, i když s nějakými občasnými dementy a divnými lidmi, je prostě skvělá. Není to tady vůbec špatné, já jsem tady rád. Ale i přesto, že jsme tady všichni spokojení, nebo většina je spokojená a máme to tu rádi, se tady museli dostat věci ze zahraničí, které nejsou úplně ideál a které narušují tu naši společnost. Který rozvracejí a snaží se lidi poštvat proti sobě. A to je něco, s čím já nesouhlasím. Zatím to není ještě v tak veliké míře, není to tak silné, někteří to nevnímají, někteří říkají, ale to přejde, nic to není, není to žádná hrůza. Ale když jsem za poslední půl rok slyšel víc a víc věcí, které se týkaly tady tématu, moderního feminismu a toho, co se snaží rozšířit a dostat do lidských mozků, jako například zastrašování mladých slečen a žen, aby se báli mužů. V podstatě jim servíruje do mozku to, aby z nás měli strach, protože my jsme zvířata, která se neumí ovládat. Tak já musím extrémně nesouhlasit, musím být nad tím v podstatě nasraný, protože se mi to nelíbí. A přijde mi to naprosto zbytečné a špatné v jádru. Nechci, aby se něco takového dělo. Když jsem tak byl v práci, a my v práci posloucháme rádio, na jednom nejmenovaném kanálu, reportérka, nebo nevím, jak se jim říká ta hlasatelka, potom, co dohrála písnička, prohlásila jednu věc a zavolala si jakéhosi hosta a prohlásila to, že v politice a ve významných profesích je stále méně žen než mužů. A proč o tom mluvíme? Protože si myslíme, že je důležité o tom mluvit a zavolala potom právě nějakou random ženskou, nějakou z posluchaček, kterou nechala pár minut vylívat si své srdíčko o tom, jak je hrozné, že v politice je míň žen než mužů, že tam jsou míň voleny a že to je prostě špatné a měli bychom s tím něco dělat. Já nevím, čeho se snaží dosáhnout tadyhletím chováním, možná teďka někteří můžete říct, Ač se snažíš dosáhnout ty tadyhle tím videem, stejně ho uvidí maximálně pár set lidí. Pár set změněných mozků nebo pár set dobrých názorů je lepší než vůbec nic. Ale já jako rozumný a normálně přemýšlející člověk, i když někteří by tím mohli nesouhlasit. Jsem si v té chvíli neřekl, je ty vole, to je strašný, musíme teďka všichni začít volit ženské a musíme okamžitě změnit celou naši politiku a všechno, co se děje. Ženské prostě do politiky, budou to hlavní ministrně, budou to prezidentky a teďka i do těch hlavních pracovních pozic budou to vědkyně a všechno kolem. Vůbec to se si neříkal. V té chvíli jsem si řekl jednu jednoduchou věc. Ty krávo, tak proč nekandiduješ? <laughs> já nevím, mně to přijde úplně krásně logické. Pojďme si ukázat takový příklad, když byly naposledy volby, tak já jsem volící člověk samozřejmě, vybral jsem si jistou stranu, která se mi líbila a podporoval jsem její názory, ale volil jsem víceméně podle lidí, protože v té straně byli hlavně zajímaví lidé, z mého okolí, které jsem znal nebo jsem o nich slyšel, některé jsem potkal osobně, měl jsem tu čest se s nimi pobavit. Jeden z nich mě dokonce operoval, protože to byl doktor a byl známý svými názory a tím, jak se projevuje. A já se si říkal, ty vogo, tyhle ty lidi tam chci, protože jsou zajímaví. A dokonce dva z těch, které jsem volil, byly ženy, přímo jsem je vybral z toho, protože jednu jsem znal jménem a byla jako... Nebyla extrémně nějak populární, ale byla docela známá a byla podle mě šikovná a schopná. A druhou, zdalo se mi to jméno takové povědomé, malinko jsem si ji pogoogloval a byla to, řekněme, zkušená žena starší, o něco starší a zároveň měla takové povolání, které jsem si říkal, jo, k politice by se to mohlo hodit. Mohla by o tom něco vědět, takže určitě ji budu volit. Takže přijde mi divné, proč všichni potom mají takový problém s tím, že v politice je málo žen a já se aspoň tímhle můžu ohradit. Já jsem ženy volil, já jako tady k moje maličkost, jenomže oni mi potom řeknou, a kolik si volil těch žen z těch mužů? A já v té chvíli řeknu, no dvě jsem zvolil, to je málo, musíš jich volit víc, minimálně 50%. A já si v té chvíli říkám, a k čemu? Není to moje věc, koho si volím, koho chci do té politiky, já jsem volil ty lidi na základě jejich schopnosti, na tom, co umí. Na tom, co podle mě mohou dokázat a jak budou vhodní. Ne, jestli je to chlap nebo ženská. Zároveň Důležitá věc. Většina z kandidátů byli muži. Jak chcete mít víc žen v politice, když ani nekandidují? Věřte mi, kdyby bylo 90% kandidátů žen, myslíte si, že by společnost furt volila chlapy, že to takhle funguje, že náš stát je prostě takhle špatný v úvozovkách, že bychom všichni volili furt muže, i když ženy by byly ve většině? Ne. Kdyby to spektrum bylo bohatší, určitě by se víc vybíralo. Ale ono není. Tohle není chyba společnosti a nás chlapů, že je nás víc v politice a na těch vysokých pozicích. Tohle je chyba tak nějak dohromady všeho. Tohle je chyba žen, že nechodí kandidovat. Jak bych se zeptal kamarádky, jestli by šla do politiky a řekla mi na to, ne, tohle není pro mě takový stres, takový nátlak, to bych neunesla a nechtěla bych být za krávu a nechtěla bych řešit všecko to okolo, co by se na mě sneslo. A tohle to mě neřekla jedna kamarádka. Tohle to mě řekla hromada žen nebo holek, které jsem se na to zeptal, anebo kterým jsem jenom tak jako prohodil, hej ty vole, ty bys mohla jít do politiky. Ona většina z nich nechce, tak co je za problém. Ta ženská z toho rádia dělala chytrou a vylévala si tam srdíčko, jenom aby si mohla postěžovat a přitom sama do té politiky nejde. Samozřejmě, já mám co mluvit, mě se taky lidi ptali, jestli nechci kandidovat minimálně do zastupitelstev, ale já jsem to odmítl, Říkal jsem, že ne, nemám zájem, ale to jsem jako tady v naší lokalitě hodně oblíbený. Mají mě rádi, vědí, že jsem tady schopný. Ale neláká mě tahle ta příležitost. A stejně tak tuhle tu možnost má každý z nás. I ženy, i muži. Každý si může říct, že nechce, s ním ten problém není. Ale nemůžete potom řvát, že něco není tak, jak se vám líbí, když tomu nenahráváte do karet. Kdybych já seděl na místě, před stolem a měl na stole položenou misku, která je prázdná, a furt bych brečel, že nemám v té misce jídlo a že mám hlad. Co kurva změním? Co to udělá? Je to úplně k ničemu, je to zbytečné, nesmyslné. Já se musím zvednout a to jídlo si přinést. Stejně tak, pokud chcete víc žen v politice, víc kandidujte a snažte se být schopné. Nemyslete si, že jste učitelka z mateřské školky a někdo vás bude volit. To vám vůbec nic neřekne. Když máte nulovou jakousi předchozí praxi, nebo vaše jméno nikomu nic neříká, nebo nemáte profesi, která by s tím byla spojená, nepočítejte s tím, že vás někdo bude volit. Vy tomu musíte nahrávat, musíte něco dokázat. Je to hodně i o marketingu, je to o jakési propagaci, o reklamě, o tom, jak se dokážete mezi těmi lidmi prosadit. A když jste akorát tetka, která brečí a stěžuje si, hovno tím dokážete, nikoho nebudete zajímat. Což mě tak přivádí na myšlenku, víte co? Zavádím uh, nové hnutí. Máme tady feminismus, který bojuje za utlačovaná práva žen v úvozovkách, přičemž v dnešní společnosti už nejsou, jako máme všichni stejná práva. Ale já zakládám nové hnutí, které pojmenujeme výškismus a je to pro všechny lidi kteří jsou utlačování společností, kteří mají neideální výšku a nemohou na sebe sehnat oblečení, nebo mají prostě takovou blbou výšku, která se zrovna nehodí, třeba jako já. A pro všechny z vás, moje srdíčka, moje sluníčka milé, kteří máte problém s tím na sebe právě sehnat oblečení, ideální velikost. Já Mko je pro mě velké, Sko je pro mě malé. E, tohle to je prostě utlačování společnosti, za tohle to může naše společnost a musíme to změnit. Takže všichni, kteří podporujete od teďka výškizmus, hashtag výškizmus do komentáře a je to velice důležité hnutí, které bojuje za naše práva. Tak a teď mě řekněte, jak vám tohle znělo. Takže nějak vypadá moderní feminismus. Propaguje něco, co je naprosto zbytečné, mluví o něčem, co je naprostá kravina. Stejně tak, jak já si můžu brečet, že na mě nemají ideální velikost oblečení v obchodě. A je to totální kravina? Stejně tak je totální kravina, když ženská brečí, že nezvolili ženskou. My jsme doposud neměli ženskou prezidentku a čekám, až nějaký kokos přijde a vypíchne to a bude o tom brečet, že to je strašně nefér, že jsme neměli ženskou prezidentku. A tak proč asi, když to prostě nezvládla, nebyla dost kvalitní a neměla na to se tam dostat? Ty vole! Já budu doufat, že naše společnost se jaksi vzpamatuje, že lidé budou mít časem rozum a doufám, že jsem tady nemluvil na prázdno, že se z toho někdo třeba něco odnese, že někdo si řekne, hej ty vole, ale jo, ona je to kravina totální. Neříkám vám, jakmile uslyšíte nějaké ženské si takhle stěžovat a řešit tyhle ty sračky, ať se postavíte a seřvete je a vyhažete jim tady miliony důkazů. Ne, to ne. Hlavně něco si pozišťujte. Já nejsem ani tak relevantní informační zdroj jako spíš hlas lidu, hlas nasraného člověka, který vybízí a popichuje k akci. Rozhodně zůstaňte připraveni, buďte informovaní, zajmejte se, poslouchejte, co se kolem vás děje a nevypouštějte to jenom tak jedním uchem tam, druhým ven, protože čím dál tím víc se blíží změny, které jak říkám, rozvrátí naši společnost, které pošvou lidi proti sobě. Naposledy jsme se hádali s pár holčinama v komentářích o několika věcech ohledně moderního feminismu a o tom, jak ženské jsou strašně nerovnoprávné. A já si pořád myslím, že jsou to kraviny. Že to totální blbosti. Snažili se mě přesvědčit a překonvertovat o tom, že já nemám pravdu a co oni říkají, je správné, a nepřesvědčili mě! Neuspěli, protože to, co říkali, byly totální blbosti a hlavně prohlásili jednu věc. Ty seš chlap, ty musíš držet hubu a nemáš právo mluvit, protože hovnovíš. A já si v té chvíli říkám, OK, vy říkáte, že bojete za práva mužů i žen, obojího, takže já mám držet hubu. Dobře, to je, to je dost... To je dost divné a nefér. Takže tímhle bych to tak nějak chtěl ukončit. Chtěl bych tímhle jako vám namalovat ten obrázek toho, o co se snaží. Neříkám, že ženy jsou špatné, že feminismus je špatný jako takový. Já si vážím žen, máme je extrémně v respektu. Schopné a šikovné ženy jsou prostě potřeba, ale ne, já bych to nevztahoval na, na pohlaví. Já bych to vztahoval na lidi. Schopní, rozumní lidi jsou potřeba, moudří lidi. Jedna moje známá, tyvoko, ty Voko, to už táhne k devadesátce, je fakt stará, je to taková babička, ale je to paní, ke které mám extrémní úctu a respekt, protože ona je šíleně moudrá. Ona je, jak kdybyste mluvili s knihou, když si s ní povídáte, tak ani nepotřebujete terapeuta. Je fakt jakože skvělý člověk. Dokázala tadyhle v naší oblasti, v naší lokalitě, i fakt úžasné věci. Pohnula s naší společností místní a všichni ji mají extrémně v úctě. A je to žena. Moje teta nám dělá starostku. Je to žena a je v politice a dělá starostku, prosím pěkně. Naposledy jsem slyšel, že uh, málo žen vede obce. Podle mě není co řešit. Podle mě je to hovno. A celá věc, celý ten problém, je uzavřený ještě předtím, než začal. Mějte se krásně, já se s vámi loučím, pokud máte nějaké další hovna, které jste slyšeli, třeba nějaké keci, nějaké takovéhle prohlášení a stěžování si, můžete mi napsat dolů do komentáře, protože není nic lepšího, než stěžující si tetínky, které někde něco slyšeli a pak to papouškují, stejně tak jako holky, které něco slyšeli, pak to papouškují a nás osočují z toho, že papouškujeme. No a to je teda všechno, mějte se krásně, nazdar. Hands up, then we gonna drop.